Přátelé, jsou to skoro 2 roky, co jsem si domluvil fight s tímto člověkem. S člověkem, o kterém někteří říkají, že je důvod, proč Bůh stvořil prostředníček, ale s tím já rozhodně nesouhlasím. Možná dneska budu znít trochu jako idiot, Majku, ale věř mi, je to jenom proto, abys mi rozuměl i ty. Před 2 lety se stalo tohle. Já mám pro tebe návrh. Ty jsi mu vyhrožoval, že mu dáš do držky, tam těm ostatním. Já si rád stoupnu na jeho místo, zhubnu do 85 a uděláme spolu zápas a ukážeš, jaký jsi chlap. Bereš? Byly takový nápady, beru, ale zvládnu to třeba za 3/4 roku. A od té doby se stalo tohle. Tedy, abych byl přesnější, na mojí straně se dělo tohle. Zatímco Mike se připravoval zhruba takhle. Lol, to je písnička z Harryho Pottera. Jdeme do Bradavic. A do Bradavic. Vítejte, pane Potre. Nyní dostanete na hlavu tu debilní čepici, která vás rozřadí do týmu. A od té doby říká, že on je ready a já to zdržuju. Jestli být ready, znamená tohle. Rozumíte? Ano, paní instruktorko. Tak OK, na to asi nejsem ready. Ale pojďme z říše pohádek do reality. Tamto, Majku, asi moc neznáš, tak dovol, abych tě trochu provedl. Definice reality totiž zní, že realita je vše, co skutečně existuje, na rozdíl od pouhých domněnek, představ, iluzí, plánů, přání, možností a výmyslů. Čili je to svět, který moc neznáš, ale jak říkám, rád tě provedu. Realita je taková, že potom, co se Majka po roce a půl dokopal k tomu, abychom se už k něčemu konkrétnímu dostali, tak přines smlouvu. A ne jen tak ledajakou. Nejlepší smlouvu v naší části galaxie. Teda pro něj. Protože pro kohokoliv, pro jakoukoliv bytost, minimálně s 2-ciferným IQ, jejíž jako smysl života je víc, než být dárce orgánů, by takováhle smlouva byla naprostá majkovina. O fightu se tam teda moc nepsalo, ale za to se tam psalo hodně o tom, jak by ze sebe strašně rád udělal rentiéra. Jakým způsobem? No na to se pojďme podívat blíž tady. Bod 4. Cena. Vyzivatel, tedy já, nikoliv organizace nebo někdo, vyzivatel, já konkrétně, se zavazuje zaplatit účastníkovi za účast částku 850 tisíc bez DPH. Platební podmínky. Smluvní strany ujednávají, že ve věci bodu 4 a 5 nebude vystavena faktura. Faktura nebude. Úhrada, asi finanční úřad by se o to zajímal potom, že? A úhrada ze strany vyzivatele bude provedena na základě této smlouvy. Cena za účast je splatná, a teď pozor, ve lhůtě 7 kalendářních dnů od uzavření této smlouvy. Bod 6. V případě, že se vyzivatel dostane do prodlení se zaplacením ceny za účast nebo její části podle článku 5 této smlouvy, zavazuje se zaplatit účastníkovi smluvní pokutu ve výši 1,5% z dlužné částky za každý den prodlení. Tak, čili takováhle krásná lidová nabídka na pouhý milionek. Takže tohle asi neklapne, Majku, a přestaň mi prosím posílat SMSky ve stylu, jestli už jsem našetřil pro tebe prachy, já ti nebudu vydělávat na to, že ty jako podnikatel stojíš za hovno. Opravdu nebudu. Jenže, Majku, zatímco ty sdělal tohle... Lehněte si. Ty pičo, já měl víc zabitých lidí než on? Ticho, chvilku. Mňam, mňam, brumík, dáme si ho tam. Mňam, mňam, brumík. Tak já jsem reálně pracoval a makal na tom fajtu. A možná bych měl nabídku. Pamatuješ, jak jsme probírali realitu?
Tak teď tě tam teda zase vezmu. Ta nabídka je totiž reálná. A ne jako tvůj absurdní milion, který asi pochází někde z galaxie, kde král bramborových lidí je tvůj finanční poradce. Nemůžu vás pustit. Proč ne? Protože mi to král bramborových lidí nedovolí. Nabídka by zněla 200 až 250 tisíc pro tebe za zápas, kde doufám, že bys vydržel díl, než bych se tě takhle dotknul a ty bys šel k zemi. Ale pokud bys mě porazil, tak já se vzdám i svojí půlky honoráře a já to budu dělat celé zadarmo. Protože ten důvod, proč to dělám já, není kvůli slávě, že si troufám na slabšího, ne, přesně naopak. Ten důvod je, že před naším rozhovorem jeden z vás, z fanoušků, mi poslal video, na kterém Mike a jeho banda v 6 lidech vyhrožují 2 důchodcům, že jim dají hrdině do držky. Někde v noci, uprostřed lesa na parkovišti. 6-2. Férovka. A já jsem ti tehdy řekl, že já si stoupnu na místo těch důchodců. A když chceš být hrdina 6-2, tak buď hrdina taky 1-1. To je celý důvod. Čili to je důvod, proč já to udělám kdykoliv, kdekoliv, zdarma. Nicméně tady do hry vstupujete vy. Protože když jsem dostal tuhle konkrétní nabídku, nebo jsme to vyjednali, tak jsem si položil otázku, jestli je morálně v pořádku, by člověk, který celý život dělá jenom to, že se chová jako debil, šikanuje lidi nejdřív policajty, ve finále důchodce, tak za to, že se celý život chová jako naprostý debil, tak dostane 200, 250 tisíc, 250 000, jen tak, za to, že tam možná vleze a možná se ho takhle dotknu a půjde k zemi. A já upřímně nevím odpověď. Jako upřímně nevím, jestli je to v pořádku. A proto potřebuju vaši pomoc. To znamená hlas lidu, hlas boží. A jak to rozhodnete vy, tak to bude. Čili pokud rozhodnete, že to je v pořádku, tak ta nabídka platí a pojďme to udělat. A pojďme tuhle trapárnu už ukončit, Majku. Ale pokud rozhodnete, že ne, že to není v pohodě, že člověk, který se chová jako kokot, má dostat 250 000, tak to končí. Ten fight možná někde proběhne, jinde to víš, jak nehody se stávají, ale nebude to v rámci eventu a žádné organizaci. Je to na vás, já tu odpověď nevím a budu se řídit podle toho, co vy rozhodnete. Nicméně závěrem. Já jsem celý život věřil v evoluci, teda než jsem tě potkal, Majku. A ty tvoje keci, že ty jsi ready, já to zdržuju, OK. Jestli já to zdržuju, tak to pojďme udělat zítra. Vykašleme se na tady ty videa. Zítra na Andělu postavíme ring. Nebo pozítří v Hanuman Gymu u Petra Kru Macháčka. Nebo klidně popozítří u tvojí babičky na zahradě. Protože já jsem ready. Ten, kdo není ready a kdo tady to zdržuje, si ty. Vím to já, ví to tady ti lidi a víš to ty. Že to nezdržuje a pojďme to udělat klidně zítra. Já jsem ready. Takže přátelé, pokud vás tohle otravuje, obtěžuje a je vám to trapné, tak věřte mi, že v tom nejste sami. Mně taky. A proto to pojďme rozhodnout a pojďme už tady tuhle šaškárnu ukončit. Jestli chcete bližší info, tak sledujte náš web www.voxtv.cz, naši celou novou televizi, protože tam budou veškeré první informace vycházet. A poslední věc, taková rada pro tebe, Majku. Pamatuj, že ať už v životě budeš dělat cokoliv, tak nikdy, ale opravdu nikdy, nebudeš větší chlap, než je tvoje máma.